Jak si vyrábíš špagety takhle? To jsem na šoulo? S válečkem nebo? Prosím? Jak si vyrábíš ty špagety doma? Se máme šoulo, mouku, vajíčka. A potom ty klasika. Trubky, jsi to udělal jak? Co udělal ty? Přes mlejnek. Klasika přes mlejnek a na to. Počkej. Připadáme ti mi teda jako idioti? Ne, proč? Prečo si robíš na srandu? Nedělám si srandu. Takže myslíš vážne, že toto nás ideš presviečať, že sú domáce špagety? No, domáce špagety. Troch chalanov, ktorí už niečo odrobili? Toxic tu bude klamať. Takže to je takýto charakter človeka, nech sa páči. Keby si bol aspoň férový, pravdivý a povieš, že si to spravil z osáčku, tak okej, ja to ochutnám. Ale okay. Tvoje takhle, tak môže okay. Kamarát.